Čau, já jsem Rosmrky, já vás vítám už další videa na mém kanále a dneska, jak už z názvu můžete vidět, tak se podíváme na info ohledně nových úspěchů. Vím, že toto video už točil i Keeks, ale já jsem se rozhodl, že o tom taky natočím video. Doufám, že to nikomu nebude vadit a myslím si, že se tady najdou určitě lidi, co o tom ještě neví, že přijdou nové úspěchy tady do Alba a má přijít i nějaký legendární podzemí, ale to ještě nevím kdy, takže to tady nebudu rozpitvávat. Jinak probíhají právě tyhle ty eventy a myslím si, že to už nemá cenu nějak zmiňovat, protože dneska už je sobota, takže už všichni to podle mě musíte vědět. Ale za mě nejlepší event, co teď je, tak je ta party v Akordu, že můžete přeskakovat questy i bez hodin a já zrovna už jich mám docela málo, takže to je podle mě za mě úplně super. A jdeme se na to podívat, já bych to tady takhle mít vyskrýnovaný. A první teda úspěch je Zeus a to je teda pročištění hory Olymp v normálním podzemí. Takže to je docela těžký úspěch, ale pořád je jako datelný na nějakém tom levelu 450, možná, no 440 třeba. A potom je tady Hades. To už je trošku těžší, to už je trošku hodně těžší. To ještě nikdo podle mě nesplnil a je to porazit Mount Olympus neboli horu Olymp ve stinném podzemí a to je za mě podle mě hodně těžký, protože to, nevím, to můžete dát na levelu 620, nevím, 630, já nevím, to prostě nikdo ještě nedal. Další tady je úspěch, kdy musíte hodit pětkrát stejnou věc u skořápkáře, takže to je docela těžký, ale myslím si, že se to dá. Jednou vám to určitě padne, buď pětkrát kámen, pětkrát dřevo, nebo pětkrát duše, pětkrát goldy, pětkrát krystaly. Mně už za celou dobu padlo docela dostkrát věci pětkrát, takže já si myslím, že tohle není tak těžký úspěch. Potom je tady úspěch, kde to je vlastně za pokladnici. Musíte mít vylepšený celý inventář na 50. A to je za mě taky docela v pohodě. Nejde úplně v pohodě. Tohle bude taky docela těžký. Tohle je fakt jenom pro ty, co tu pevnost pak jedou. No tohle není v pohodě, tohle je těžký, ale jako je to pěkný úspěch. Potom tady je, že musíte najít legendární item, tak to si myslím, že je v pohodě úplně. Protože legendární podzemka budou podle mě čím dál častěji, nebo aspoň tak se mi to zatím zdá. A další tady máme legendu Living Legend, neboli mít 10 legendary itemů. To jako si myslím, že je taky docela v pohodě, že se to za chvíli jako bude moc dát úplně v pohodě udělat, protože určitě přijdou další legendární podzemí a viděli jste sami, že teď v pohodě šlo získat 2 legendární itemy. Takže tohle je tak na 5 legendárních podzemek, takže zhruba za rok, myslím, že se to dá úplně v pohodě udělat i free to play. Potom další tady máme obléknout celého manekína, což je to vaše druhé já. To si myslím, že je taky v pohodě, protože to tam stačí naházet úplně 10 random věcí. A potom tady máme 100 timer, 1000 timer a 10 000 timer a to bude vylepšit nějaký atribut, základ atributů buď 100x, 1000x nebo 10 000x, což si myslím, že je taky pěkný úspěch a hnedka nám to tady podle mě dá 2 úspěchy, takže to je hodně pěkný. 10 000 základů nemám za ještě nikde, se schválně podívám, na S8 mám 9117, ale to je zatím nejvíc, co kde mám. No a my se tady dneska podíváme na nějaký ty postavičky, zkusím nějaký podzemka. Zkusíme si něco tady sundat, zkusil bych něco teda tady na S34, pořád tady zkouším nepříjemně moc infery a ty krásu 4 miliony tomu zbyly, no to snad ani ne, dáme ještě jednu houbičku, ale jak se ty houby nechám zítra na touhu a ne, teď jsme dali do půlky, tak to není úplně nejlepší, ale chtěl by to nějaký legendární gemy to bylo, chtělo, já nevím vůbec mluvit jinak. Co vůbec včera čarodějnice, slavili jste nějak? Já docela jo, byl jsem u kamaráda a bylo to fajn. Dneska je ta sobota, zatím mi přijde, že ten den úplně neskutečně letí, nevím jak se to stalo, ale najednou jsou 3 hodiny. A přijde mi, že jsem se před chvíli probudil.
A teď jsme tam na V37, kde mi včera padl další legendární velký gem. A to je právě ta výhoda, že teď padají jenom velký legendární gemy. Když se vám teda poštěstí, aby vám padl legendární gem. A to je podle mě úplná bomba. Jako snažím se všude kopat co nejvíc, ale zatím teda mi padlo jenom tady. A doufám, že mi padne hlavně na S34 a na S8. A tady zkusím nějaký podzemí. Jinak sundal jsem včera, jo, to bych mohl ukázat, sundal jsem Jana Sekáče, jsem včera sundal a ani jenom se do mě netrefil, takže, paráda. Jako já jsem nějak čekal, že buď to musí prostě skončit takhle, nebo mě prostě vypne na jeden hit. A pokud jste neviděli, tak jsem včera udělal pro vás kvíz na mazíčky, takže určitě doporučuji si ho vyzkoušet, byly tam docela zajímavé otázky. A myslím si, že nebyl tak těžký, takže určitě si můžete vyzkoušet, pokud vás baví takovýhle kvízy. Určitě pro vás zase někdy nějaký vytvořím. No a vidíte, nevzal mi ani jedno hápko. A to je úplně masakr, jako dal nám to dost XP. Ale co bychom mohli zkusit teď? Athena by mohlo být v pohodě, ne? Docela. Je to mage, ale vypadá to docela pěkně. No, nesmím to zakřiknout teda. Zatím to vypadá dobře. No jasně. No pojď, no 55 milionů kryt, no dost pěkný. Teď tady máme Herkulese, no to bychom taky mohli potom dát. A Hauronová huba, nevím, však ty víš kdo, asi taky ne. Ad Midgardu leda, Ad Midgardu nebo teplá Tessy, zkusím ještě jednou teplou Tessy. A bohužel, nevadí. Jo, aspoň jsme něco zaspomovali do toho, do chatu, nebo zaspomovali, no, aspoň takhle jedno, yes. Musíme si napsat, ano, že se nám něco povedlo. A dáme si tam hospodu, já si ty houby nechám, protože dneska jsem ještě nemodil touhu. A rád bych hodil 300 touhy s těma 5 houbama. Ale jak říkám, nejlepší je brát 2,5 minutový questy. Teď se ani nemusíte bát o to, že vás to bude stát hodiny. Protože normálně, když jedete krátký questy, tak vám to veme třeba 100 hodin denně. Ale teď prostě můžete brát ty nejkratší a prostě vyplatí se to, padá vám nejvíc zub. Nejvíc surovin, takže prostě jeďte nejkratší questy, fakt, určitě musíte, protože je to podle mě i lepší, než jako koukat na goldy, fakt ty nejkratší questy jsou plně super. Tak a poslední, kam bychom mohli zavítat, je naše fanouškovská postava. A tady jsem dneska už touhu dodělal a mám ještě 3 houby, ale dneska se mi tady povedlo otevřít 2 nový podzemky. Tady nemocný strom a tady lávový proud, takže já už to asi začnu klikat i na free pokusy, protože ty houby stejně nemám do videa. Takže to začnu klikat pomalu a dám si tady jeden takhle hezký free pokus na ohavnýho gremlina a ten by měl padnout úplně v pohodě. Takže třeba mám padne epic, to bych se vůbec nezlobil. No pojď. No, nepadl epic, jako vůbec ani nedivím. Jsme už 82, tohle můžeme hodit do kotle, tohle je taky fajn mimochodem, že máte dvojnásobek goldu za každý item, když to hodíte do kotle, to si myslím, že je hodně dobrý. Tak, tady bychom mohli zkusit se zvonilem sundat, tady toho zvonila, no paráda. A moc jsem ty mazičky zatím nehledal, takže vypadá to tak, jak to vypadá, no. Možná jsem si mohl našetřit nějakou touhu do noci, tady noc. Jo, takže mi chybějí jenom ty noční mazlíčci, jinak mám už všechno. A takže zítra si nechám nějakou touhu a projdu touhu až večer. Ale jinak jako 82 si myslím, že už není špatný. Dneska bych to možná mohl dát klidně na 90, když pojedu ty free pokusy, protože stack label, který musí panovat jak nic, protože jsem berserk a to musím úplně doštípat. A lidi tady jedou pěkně, už tady mají stovky, Fajnod je stovka, Anibal je stovka, Meglian, Baldur, Hochmi, Baldur, to je hodně vyletěl. No a Brut je 89, tak Brute, já si půjdu pro tebe dneska, na free pokusy bych ty podzemka podle mě mohl rozštípat a mohl bych tě dotáhnout s tím labem. Tak jo, půjdeme ještě dál. Ještě bych se podíval na Turecko, no, protože tady mám full Eriky a zároveň už mám i 3 legendární gemy a škoda, nepadl nám další, ale tady zase ty legendární gemy nejsou tak dobrý, i když 526 je docela dobrý, když normálně vypadají
350-kový gimy. No, myslím si, že možná tenhle velký mi dokonce padnul teď i po tom eventu. Takže jako, taky to není špatný, jako na to, že tady mám jenom dva itemy, tak už mám tři legendární gimy. A tak přes jenom tady se mi kupou ty drahokameny docela rychle. No když, 5 hodin, no, nejdůplně nejrychlejší teda. A zkusím nějaký podzemko, zkusil bych tady tryskáče. No, tak pojď, tak tohle musíme dát, no pojď si. No pojď, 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 no. Toto už se stačí jenom podle dvakrát trefit. Teď stačí a kryt. Přežij to, kryt. No, paráda, no tak jo, tak jsme něco aspoň dneska sundali. OK, to mám na dost, tohle to asi můžeme i rozebrat, nepotřebujeme to nějak. A kvacek, kvacek by mohl padnout, ne? Kvacek. Co? 25 milionů? Jo, takhle no, tak to je hodně dobrý, když nám dá kritik za skoro celý naše životy. Mrknu, jestli mám očarovaný pomocníky, mám. Tak. No, tak to zkusím ještě jednou. Nebo pár hub na to můžem zkusit. OK, 5 milionů. Zatím teda var nic moc nebere, teď vzal docela dobře. Mage musí, no, dobrý kryt. Tak unikunda. No ještě jednou, když krytneš. No, no tak ale. No, no, cože, ona přežila 2 rány. No tak je to dole. OK, tak tohle jsem ani nečekal, tak jo. 337, paráda. No jako za mě úplná spokojenost, tohle to můžu rozebrat. Tak, jsem ta 23, což to je taky dost dobrý, si myslím. To je parádička, no. A ještě teda nakousneme na ty dvě houby tady koma komandéra, ale to úplně nevidím. OK, OK, tak jo. Tak padnu. Jo, jako byl jsem tady trošku v tom stínem podzemí pozadu. A vysekali jsme to jak nic teda, sundali jsme 3 podzemí a to je, myslím, že za každý je 300 milionů, ne? Podívám se, tryskáče za, jo, za každý je 300, no tak to je 900 milionů XP, to je, to jsme udělali přes level, level a půl pomalu, no tak to je úplný masakr, to je hodně dobrý. Tak jo, já bych to tady ukončil, nakonec teda Turecko to zachránilo a dneska to video bylo vydařený, ukázali jsme se ty nový úspěchy a já doufám, že jste se video užili a já se budu těšit u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj, haha.